Děnek, vejší. Hobloj. To, čo přebolí, to přebolí i láska, která kdysi bolí. Bez lásky není žít, láska, která chybí ve světě. No nic, tak pánové, kdo bude vykopávat? No, vy vypadáte jako bankéři, tak byste mohli vykopávat a tady pan inženýr bude stavět. Můžeme? Zo. A B C. Pánové mají zemby v pořádku. Čo bolí, to přebolí. I láska v nás, bez lásky není život, který se mají dva rádi. Chcel by som E, ale ne, tak bez nich to nejde. Dost! S! S! Takže to budou vtipy o Slovensku a o Slovácích. Můžeme ještě raz? No. No. Rychle, prosím. A dost! S! S! Takže, jak jsem řekl, budou to vtipy o Slovensku a o Slovácích. Když byste dovolili, já bych začal. Dva Slováci najdou venku na takovém opuštěném místě kostru, spalí a jdou s ní na policii. Když tam přijdou a rozbalí to, a policajt se na to podívá a říká, a kluci, vy jste pitomí, vždyť je to kostra z kola. Keinen Witz von Slowaken, ne? Die fragen sich einen Slowaken, ne? Die fragen sich, da ist er, Diano, čem by si chcel byť, keby si mohol? He, tak, keby som mohol? Tak hadom. A prečo hadom? Tak, lahnem si a idem. Vidíte, nemám taký, je to viac taká situácia. Na toaletke stojí jednoruký Slovák, tak to tam stojí a príde k nemu druhý chalán a hovorí, ty Jožko, nemáš kačku na telefón? On hovorí, však to je jasné. Opět kamík. Dobré. Tady já mám taky takový jeden. Přijde Slovák do drogérie a ptá se, máte denaturovaný liech? Prodavač říká, nemáme. A on mu na to povídá, a da jaké jiné víněčko by nebolo. To pěne aj. Urajem, urajem, vidíte, vidíte. Urajem, možd i za dokt minta tehen. Minta malac. Číp, rozumiem. Tež poznám jeden. Slovácký gangster s pistoletem i s kobietou Bronislavou vchodí v pociąg i pýta se konduktora. Panie konduktorze, mogę tutaj z bronią nabitą? I konduktor odpowiada, chodź bronia, ty się winia nabita. Pokaż pan, pokaż. Takie piękne zęby. Czy my pan pożyczy je? Na chwileczkę. Państwo zobaczą, takie piękne węgierskie zęby. Popróbuję? Čo hovoril? Po maďarsku. Môžem vyskúšať maďarčinu? Vyvieša! Ej, kusti, hérom! Vyvieša! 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 Prepáčte. Môžem si odskočiť? Panu smakujú vaše zemby. Panu smakujú vaše zemby. No rozumiem. A proto moje další rada zní, lepší zuby v puse, než hranice s Rusem. Prepáčte, vaše zuby, už je to v poriadku. Dajte si.
Dobré? Scheiße! Co się dzieje? Nie pasują? Wyglądają w porządku. Cholera, co to czuje? Gówno! Pánové, promiňte, ale to už je debata o hovně, takže já to tímto ukončím. Pánové, budeme muset nastavovat, byly tam nějaký potlesky, nějaký smích, to tam nepatří, jo, takže minutu nastavíme, díky. A jo, dobrý. Rád je na zelec. Tak já poděkuji všem ve studiu, kluci, díky.